Za srdíčky, no máš tady Wolf a Pity. Za. Hej, Orion Dino na moc. Já začíná si teď poprvé Jo. Jo, hevněte. Jakože by mi tady šli někdo pomoct? No, ještě mi ho vyžere tam ten. Jsem byl já. Ne, ty jsi mě ho nevyžral, to on mi ho vyžral. Dívej, jak tady všichni popadali. OMG. Vypadá docela hnusně. Já nic nevidím. Ty tady nemáš žádného dinosaura? Ne. OMG, jo. Jak tady mám přes západě. A i tady jsou. Ale oni jsou ještě živí, mrdni. Ještě hýbaj. Jo, ještě se hýbaj. Hubou hýbaj. Ok, už. Nebraveru. Vidíš mě, nevidíš co? Ale vidíš určitě moji jmenovku. Ty kam on chodí? Napiš. What the fuck? No tak honem, já už to další waveu, to nejde tak. You ready? 8 sekund. Za 6, 5, 4, 3, 2, 1, zážeh! Incoming! No. Incoming! Hej, nestačím toho malého prcka. Já ho potom nemůžu nikdy zaměřit, nejlepší na něj RPGčko. Jak málo jich tady je. Všechny se nám tam vyžral. No, on je 12. A zás? Ty už třeba tady chodí milion, a ne nějaký prcek z Poděbrad. Pokom střílíš? Tak. Zkouším dávkování. 3 kluky tu. Já jsem engineer. No, když to poručí, to je 3 kluky? Jo. Ona by měla i skákat hodně dobře, ne? Ne. Ale v tam té mapě skákala, jak jsme hráli. To bylo ten gun game. Tam máš úplně všechno. Proletí na koho? Co? To jde na mě. Dobře, to je ten lítající. To je ten normální. Ty jdeš zpět úplně, já vidím jenom za tebou takové. Pojedeme kolečka, Wolfe. Jo. A za mnou, Wolfe, budeme dělat vláček. A jsem rychlejší než ty. Ženská je rychlejší, yes. Nebo to je chlap? No. Mega kill! Monster kill! Jenom tady chodím s nožíkem. Jsi tady nějaký malý dinosaurus? Dinosaurs remain. Assist. To je chujovina. A já ho zabiju první, Nehodí vůbec si mě 3 zlatý? Co? 3. Tisíce? Jo. Ty počkej. 1, 2, 3. Dík. Já jsem trošku snížit ty hudbičky. No jo, vlastně já taky. To jsem to si vzpomněl. Music. No je, já nevím, kde to je. Audio výuce a music volume. Tak ale teďka je to lážo bážo. No teď vlastně já nic neslyším. Jako geniál. Musím jít na objektiv, sakra. Oši.
Napíšu Myslím, že sprintuje. Desk Creative Player, jo. Ne, počkej, já jsem chtěla napsat to B, U, G, Kra... Nasra. Jak se přejmenuji v té hře? Nevím. Nevím, proč se mi to tam hodilo, prostě player tohle. Takže tam máš asi ten hráč. I ty. Už to mám hráč? Ne. Už nemám to player, že? No ale že kvůli tomu ty to může být tomu hráči, nebo taky máš ty obusky v tom jménu. Hej! Se mi nepáčí ani jedno. Jestli se dopadne. Hlavně štiču. Ty, já kdybych měl tady tohle v reálu, takový zadeček, tak se asi pokadím. A co? Se koukni na ten můj pustý zadek. No, Se to dí, dělá ten oblek. to dělá ten oblek, jasně, to má. Koukni se s tou kamerou free, ta je úplně hubená. To tady není. Jak se dělá kamera free? Nevím, musíš umřít. Pak jich mu vlítneš do těla a uvidíš tam nic. Takže jsou hubeně jak blázen. To dělám ten na nosu. Oni jsou tak blbí, že v mozku nemají nic. To je jako ten vtip s blondýnkou, hady, co se stane, když si blondýnka zaklepe na čelo. Nevím, že... Ozvěnají vybě zuby. Já budu sejmout to lítající ptáčka. Už je mrtvej. Omoguji. Jsi jak rychle sejmul, ne? No a jenom 2 rakety. Tady tohle dráčka bych chtěl mít jako. Já jsem v něm. Fuj, já tady vidím konečník. Bleh. Jakou máš dobrou vzpomínku na něj. Wolfe, pojď taky do něho, je to sranda. Můžu mít. Mega kill. Nemám monster kill. Počkej, Wolfe, jdu ti tam pomoct, hoď za mnou, Wolfe. Jim tam hodím ganoš. Čekaj, Wolfe, žompaňa. To já si myslím, že pevný, jo, to je pevný oddíl. No, my za mnou jde zase ten malý. Monstra kill jsem dostal. Hle, nějaké autičko tam je. Complete, restart. Co to je? To jsou nějaký čluny. Digmore, to chci. To asi nejrychlejší věc celé hře. I'm gonna leave my hand up. A to byl pro taktiku ten těžký kulomet. Ale nestřelíte, to je... Čekaj, Wolfe, na mě. No ten plášť tam buguje. Policie! Koho jsi vyřel? Policie, já lítám, já lítám. Já jsem lítal, Wolfe. Já vím. Ne, zas ne. To můžu lítat? Jo. Pro taktiku to nechám tady. Ne, nelítám. Ne, tam ne. Už jsem vykolejil. Já potřebuju waypoint. Mada, ty kuš. Můžeš si ke mně někdo nasednout? Počkej, já toho našeho spoluhráče to. Jo, to z toho vyhodím. Wolfe, já nemůžu, Wolfe, já nemůžu. Jsi tu? Jo? Potřebuju něco, na čem se můžu to... Incoming pitch! Neč, please! No to ty hetky jsou krutý udělaný. Máme každý hetku, oni užívají one. Chci lítat zas. Na mě mluvé, jo, já lítám! Zase najel na nás. Já jsem tak ostrý, že i když se na někoho kouknu, tak to se určitě. Počkej, ne, toho mi nepřišli ho, ne! To by se zase ani nepřejel. Počkej, já tam ty sundám. Ne, Wolfe, já ti Wolfe! Zase lítám, Wolfe, já nechci lítat. To asi nebude střílet. Počkej, je to Ježiš, a zrovna to jsou ti malí. Ty nejdou. Ty vozíci. Jo, zabil jsem 2. Já zabil to předtím. Když to půjde. A pojď na nitro! On ho zabije, já jsem těším, tečně. Kdyby si se do ní trefil. Já jsem fakt vyletěl. Já jsem snapaj. Co dokážu za...
Je to jako super schopnost, neumí nic. A to může lítat, ta věc? Jako normálně ne, když pojedeš nějaký kopeček a od něho, tak jo. No. Nasedni si, Wolfe, pojď, nasedni Na si. to nemůžu. Můžeš, tam vidím sedadlo pro spoluhráče. Nemůžu, nejde to. Každý to uvidí v Let's Play, že klikám blázen. Nebo takhle. Nikam mi nekašuje. Bum. Čekaj, Wolfe, jedeme. Tak mi odvez tam. Nitro! Tam. Ty chujovina. Čekaj, já tě ještě neberu. Dobre, tak, musíme si, počkej, nehýbej se chviličku, bombičku. Tak, bambino, jedem. Vypadá to divně, jak mi taháš. Já tě tahám za vlasy. Holy shit, motherfucker! Díky za odvoz. Aha, teď jsem samý auto. Možná, že tady bude jaký ten lítající kem. Půjdeme si zavod. OK. A ty v tomhletom to nemám šanci. Máš. Máš 5 sekund na skok, 5. Říkáš si 5 sekund. Já říkám 5 sekund. Říkáš si 5, to je všechno. Já lítám. Nemáš šanci tohle. Dobré, a máš. 2, 4, 3, 2, 1, teď! To jako mělo být. Omlem jsem tě Ty počkej, já jsem mohl něco na tebe, počkej, zůstaň. No a ty si můžeš na mě nasednout. Jo, a jak? Dáš Ečko. Jo, zabil jsem ho. Nemůžu. Next wave. A jak jsem to udělal? Nevím. Ale tady máš svůj čluník. O, já jdu driftovat. To já tady zabijem pistolkou. Pozor, jdu driftovat, Wolfe! Ne, potřebuji odvoz. No, jsem mám to auto. Počkej, pojď. Mám to auto. Já odvezu tam toho fialového. Tak já odvezu. Pojď! Hop, tak já. Hop, dej se tam, jsem tam. Tak. Jakéjší střelba. Říkáte, no tak jo no. Jdu si na svou motorku, page one. A jak jsem si na to mohl nasadnout? Počkej, já tě objedu. Tak. O, já jsem tě podjel. Já už nemám hetku. Zdys. Sparta! Jo! The fair on Bryce. Autíčko. Oh, já jsem tě podjel, Wolfe, já jsem tě podjel. Já vím, slyším. Badam. Tady to chce to z kopečku. Jo. Musím si jenom nabít nitro. Jo, jdem, a jdem. Wolfe, já lítám! Pojď, já to přejdu! Chceš něco ukázat? Já mu to všechno vyžiju. Jsem minul všechno. Kam chceš odvést? Ne, já se snažím pokusit dát na jednu. Já jdu, jak je to metem. Dobré, počkej, já tě naštvu spát.Ube, jednou jsem dal. Takhle. Tady je ten poslední. Já jdu si svýma tanky a jdu taky snipit. Jak je to metem? Já vezmu s pistolkou. I moje motorka je tady neviditelná skoro, když se takhle koukneš. Já zabil jsem ho pistolí. Kolik jsi dostal? 600? 300. 600. Chceš odvoz? Mám. Kam jdeme teďka? A tu kopesniku. Tu jak já jednu kulku. Z očí. Ještě to vypadá divně. Wow! Já jsem to... Málo si spadl mimo mapu, bacha na to. Mám to zlato. No tak jsem tam 2 ještě ty vozitka. Co mi to někdo neukradne? Musím si koupit snipu. Táta bokovnice vůbec není dobrá. Je špatná, lepší je tahle. Čiž kdo tady má zas auto? Moje motorka nejlepší. Chceš, kamoš? Chceš odvoz? Kde mám tu snipu?
Jak ti dá jeden hit, jeden kill, hele. Mrtvej. Cover this area. Od vás? Tvému autu? Ale počkej, ty jsi spolujezdec. Ne, ty jsi... Počkej, ještě. Protect our base. Dobré, pojďme. We got incoming. To je objektiv, ne? Hustý, a teďka jdu všechny. Ne, Wolfe, ty jsi... Nelítá. Ne, Ale jsem se mám ještě zabil přitom. si jdu kouknout, když si nejsou nějaké nové vozítka. Taky bude objektiv. T-Rex. Tady ještě jedno moje vozítko. Počkej, Wolfe, pojď pro jedno vozítko. Dinosaurs remain. Co vezmu novější vozítko? Wolfe, pojď do těho dělat odvoz. No to je sniper, ty lítající. Ne, já Se tě odvezu. pokouším. Tě odvezu. Žij, ty vole. Teďka pomalu. No, stojím na tobě. Nejbej, já jsem dělal aspoň chvíli. Dobej, se musím ho přeskout. Oš! Dobrý hoši, Wolfe. Ještě jeden ty vole a pak jdeme na oček. Když mi furt jdeš taky jezdit. Já jsem za váma. Aha, to nejsiš ty. To jsem já. Ty nejsiš ten, jaký ředitel, jakým Ne. stojím. A můj pár se buduje jak plán. O Mogatry jsem ještě nebyl. Je znám objektiv na druhé straně. GG, no. Já ho musím zabít. Wolfe, jdu za tebou. A budu tam rychleji než ty. Čego máš Tak staž? já jsem ti tam, já jsem ti nechtěl. A dobrý. O, já jsem rychlejší, i když jedu po spadku. Aha. Jako odstřeluješ. Kolik já ti ho... Kdyby se chvíli zastavil. Ty vole! Kde mám moje prdítko? Objektiv, jdeme! Čekaj, je objektiv. No, kde jsme byli? Jo, takže on nám všechno okrade, no to je jasný čurák. A já ho jdu nabrat. Ne, počkej. Nabereme ho, až bude ten tank. Tank! Máš ho? Ne, Máme bota. dobré. Tak na. Já nechci robota. Já taky. A já chci svoje prdítko. Já si vezmu svoje prdítko. Tady máš. Oh shit. Já to odnesu. Tady, pojď mi pomoct. Pojď mi Kam? vytáhnout tam. No, když mi to pojede zezadu a děláš to rychleji se mnou. Nejte jo, prosím tě. Jaj. No, vidíš, že to jde. Zabij ho. Do něj. Co děláš, vole? No, makety. Jo, jo. Kulomety. Je další už jsem. Nitro. Sakra, generátor, já tam jdu. Double kill. Takže ona něco mačká, ale já nevím. No, co rychlejší než on. Ne, ne, Ečko. ale kryjte mě, opa. Ne, Shit dog. ty pičo. Ne, moje prdítko, ukaž si. Smáde, no. To vypadá dobře.
Já umřu, to já nechci. No scope. Tady byl noskov, ale já jsem ho přejel. Yes, no scope. Další no scope, třetí no scope, pátý no scope. Aha. Tak kluci potřebuju trošku pomoc. Ale... Si mu to lítají. Oh my god, ne, moje prdítko. Jole. Ještě jeden jestli. A už jsem bez munice. Některý je robot a nikdo ho nepoužívá. Já. Protože já jsem mám vždycky. Jsem říkal, že to s ním neumím. A jsem na to moc línej. No dobré, ale ten tvůj robot je celý úplně zničený. Já Tady mám svoji vážku. Jak si po mě chtěl. Jo, dobré, opravil jsem to. Wolfe, od vás? Chceš? No, můžeš. Kam chceš? Weapons. Já si potřebuji chopit munici. Takže jak waypoint. Přímo k dveřím. Ne, já se nedostanu dovnitř, ale jsem vevnitř. Ale jen pohledem. Já si jdu kupovat perky. Chci koupit perk Jste Wolverine. Jste zaparkuju svoje prdítko. Já jsem si vydělával. Feel of the... Kurňánku, nevím co to je. Já chci něco na to, na rychlost. Myslím, že to je ten adrenalin. Get ready, team. Adrenalin? Já budu ninja. To nepoznáte, kde... Jsme vzal ty vozítko. Objective. Co? My vzal ty... Kurňák. Chceš od vás? Incoming. No já no. Tak dělej. No, Čeká Nitro! tam na Ahoj. No scope, yes, musím. Zas? Jdu na T-Rex, hej, hoď mi tam. Tam je T-Rex. Tak mi tam hoď, prosím, že ať mi se žije. Nitro, spíš. T-Rex. Sejmu jsem ho jedno, jak je to. Double. Ne, mě vybuchlo prdítko a jsem mrtvý. Dělej, stávej. Shit. Ne, prosím, Wolfe, zachraň mě. Ty jaký ležíš? Jo, počkej. Já umřu. Už dávno ležím. Já jsem stranu kvůli němu. A maga ho nějaký dinosaurus. Umí žádný není. No, Jo, je tamhle. nějaká kostka se mi tady objevila. Yes! Jsem jedinej. Co ty máš za sebe, já bych ti mohl. Žádný. No ne, Wolfe, dej konec kola. Dinosaurs remain. Ach, tu si pro své prdítko. 3 dinosaurs remain. 2 dinosaurs remain. Už jenom 2. Kill. Podáš, věřím ti. Yes, I can. Jste si mi nečerkl zbraně. Ne, bez jsem to dělal do háje. Mám svoje lepší. Nic vezlím. Nemáš tam něco, s čím jsi mi mohl odvést? Nemám. Já jsem zapomněl, kde mám své zbraně. Generator back online. Nemám žádný vozítko, no. Dobře umíme zacházet s vozítkama. Tak já si jdu pro vozítko, jdeš se mnou? Jako jemu šťastný věci, jemu to se nebude nevadit, protože si kupuje. Či to jsou jeho věci? Jo. Jo. Aha. A kde jsou moje tím pádem? Tam jsou moje. Vy obočky, já mu je dám úplně někam jinam. Aha. No jako mě se vemu, si kupuje úplně jiný. A mají dobré? Si koupím Sentinelu. Tu tam Kryla. Jde si jdu koupit perk. Pomoc!
Ne, aby se mu funkci štítu. To se bude poslední na ty, ne, nebude, ještě nemůžu. Hej, já nevidím, jak střílím. No, to se ti opraví. Možná. Během času. Jo, už to vidím. O, snipuju ho. Já jsem ho vysnipoval. A kolik jsi dostal? No hodně. 1000. Ne, budu zase mrtvý, ne, do prdele. No a ty jde. No živím tě. O ty, jak on mi se žije. Jseš ty? Ne, to ještě. Jsem živej. Čekaj. Potřebuje někdo rybech? Omno. Já už je skoro rývnutej, ale mě vezmu ten lítající. Co rývnu. Lol, to lítaj. Oh! Oh my god, co to je za zvěře? Dinochlopus, to je Dinochlopus. Dobře, já. Má hezký břicho, tyže. Hoď ten online. A jdeme ho opravit. Já mám 3 munice do posledního, tak mám snipu. Jo, to je lítající. Dobře, já. No, Profe, pojď mi helpnout. Kdyby to bylo nosko. Ten pár se mi strašně moc líbí. Kolik máš na Steamu? Co? No, $. 0,2. Aha, jenom. Tak je, že jo, já neprodám. Kdyby si mi 99, tak by si to mohl hodit na sem a mohl si mít taky plášť. Já jsem ty má strašně moc. Ty ještě furt natáčíš? To? Ještě natáčíš? No? Ty jo. Dobu. Lidi! A ne. Jsem to vůbec Hej, nepoužil. kolik máš peněz? Skoro 40 000. Dal bys mi 10? Jo. Kdyby to tady neutetím. To chci. A super jump. A gameplay. A Jambo. Tak. Kde seš? Kde je super jump? Tady, hele. To je králíček takovej. Aha, já tady super jump. Lečíš. Dobré, a kde jsou ty peníze? Jo, takže. Ukaž, já ti dám všechny. On to skoro všechno sebral. Dostal jsi něco? 20 000 jsem dostal. No tak jako vidíš, co ještě ode mě chceš. No. Já si koupím luk. Lepší jsou rakety. A kde je ten granátomet, nebo to? To si musíš koupit perk VIP. A to stojí sem 1500 a pak si koupíš plamenomet na tu holku. Je to úplně divný, jo. Kde je perk VIP? Upgrade? Ne, tady ne, já jsem musíš jít, kde se jsem Ježiš, někam nejdu, si koupím nějaký energy clubber. A kam? Ty, počkej, je to ono? To je ono? To je tak malé? To má oblíbená zbraň, jo. To taková laserovka. Je to puzná. Tady dá jedno toho raptora na jednu ránu. Dobré. Přebiju. Jdeme. Jdeme pro prdítka? Nebo mám já jít pro prdítko a potom tě tam odvezu? Jít pro nějakou normální buginu, Jo. Fakt nemáme nějaký prdítko do pekna. Máme poslední objektiv. Není tam ještě ten tvůj robot? Ten skonal. Ale nevím jak, já ti se to nebudu dávat. Počkej, poslední tam už budou letadla, ne? Jo. Můžu si vzít jedno letadlo? On si přijde. Nechci. Já už jsem se s ním měl letěl dost, a to máš nejláčší, když se s ním letíš dost. Myslím. Jo. Dokončíme to tu survival.
Fakt to na YouTube, no. Ještě možná dneska, no. Ještě dneska, tak. Bude to trvat 4 dní, jak to bude jedno. Buď dneska. Hele, ty jsou modrý motýly, kdyby si viděl. Že co? Co ty modrý motýly? Kde? Aha, ty jsi neviděl. Tam je, ne tam, jo tam. Tam jdeš? Aha, objektiv je tam. Danke. Nevím proč. Já to pak budu chtít skočit, ty to nejradši nedělej, jak umřeš. A hitnu jsem ho. Hej, víš, že my jsme šli úplně blbě. Ne, jdeme normálně, dobře. Jo? Oh my god, hustý. Teď to má. Já jdu na něj. Taky, dobře. Dobré, tak to se ti. Tak mě chtějí, tak jo. Já jdu po něm. Hodu do snajperovat. A mě nesveze, vol. Ani mě. Je jeden. Monster kill. Ano, že Mě. Skot 1000 něco nabrala? Dělči. Dobré, jedu pro vozítko. Nasedni si, Wolfe. Dělče. Kaž si, Wolfe, kaž si. No, pome. Jsem ten guy. Go. Au, až je po mně. Yes. Bring me some pizza. 4000 jsem málem dostal. Díky Santoině. Může jít někdo se mnou do toho, do letadla, nebo jenom já tam můžu být? Jenom ty. Už jsem si dal speeda. Co tohle si dáváš speed? Tak já ho jdu vyzvednout. Aby nebyl smutný. Když si dáš CTR, tak máš speeda. Že co? Dáš CTR a máš speeda. Jo, vím. Aha. A cečkem dolů, jo? Ne, Aha, tak. Double kill. ale on nemůže naskočit, ne? Get in position. Naskočí na tu helikoptéru. Jako, myslíš na, to? No, Na křídlo? ty máš jetpack. Jo, na jetpack. We got incoming. No, Ne, počkej, já ti hodím dolů. No, hezky, dobře, ok. Hezky pomalu. Protect the objective. nubové. Cože? Nic. Hezky pomalu. Já to mám na speedrun. Restore the generator. Ale tady máme T-Rexe. Spadnul. Já to mám spinosové. Já jdu po něm. A tady mám taky T-Rexe. Vypadl jsem. Čekaj, já ho naberu. Mega kill. Monster kill. Tak čekaj, nechoď tam, já ho naberu. Já teď zabijím. Ty velký. To jak říkám jak blázen. Bring me some pizza. No to ještě žije, to poslední ráno. Předposlední ráno. Tak, pojď. No, a hezky pomalu. Shit dog. Bring me some Jo, pizza. T-Rex jsem vlastně chtěl zabít. Mi nesežere pip. No jak má tady helikopter, no tady stojí, on do ní kouše. Ještě to je ten kouš.
Já myslím, že Kokoš je nejodolnější. Pozor, on ti jde brát to tvoje prdítko. To je jedno, to já si ho klidně vezmu, ale nechci. Já vidím se, tím na kam máme zabije. Tak chceš naskočit? Ne? Na konci vlny. O, vyhráli jsme. Takže toto bude konec. To je tento díl. Takže čau. Čau!